Nazdar. Nelekejte se, co to tady mám, ale testuju nový sluchátka, protože malej, prostě ten mikrofon, co jsme tady měli, je příšerný na té webkameře, nahrávám doma a malej hraju s klukama Fortnite a volají si a prostě říkali, ten mikrofon je na prd, takže jsem koupil nový sluchátka i s mikrofonem, tak to testuju, vypadá to, že to funguje docela dobře a když se zadaří, tak dneska, což je teda 14.1., sobota, tak dneska v noci možná budu vysílat živě, po dlouhé době zase budu hrát nějakou online hru, nebo online hru, starou hru teda, živě. Minule se hrál to NHL 93, tak když se to dneska povede, tak něco budu vysílat, takže pokud se budete v noci nudit, můžete si naladit tento kanál. Tak, ale dnešní video je úplně o něčem jiným, chtěl jsem vám ukázat jednu vychytávku, kterou jsem po roce odkládání Pachá to? Jo. Po roce odkládání konečně překódoval na e-shopu a je to zobrazení produktů, protože když se podíváte, tady už to není tak, že když si najedete na jednotlivou položku, tak vám tam automaticky vyskočí náhled, vy musíte si najet na ten obrázek toho fotoaparátu. A je to z jediného důvodu, úplně logického, mě už to říkalo spoustu lidí, bohužel to trvalo rok, než jsem si, víte co to je, sednout si na celou noc k počítači a prostě překodovat ten zdrojový kód, no. Já jsem na to neměl dřív čas, protože když si tady rozkliknu nějaký ročník 2023 třeba, jedná se hlavně o to levý menu, že jo, tak vy když jste tady jezdili, tak vám to prostě zasahovalo do toho levého menu. Takhle jak je to teď, jenomže teď je to jenom když najedu na fotoaparát, jakmile uhnu, tak už to zmizí. Jo, a předtím to automaticky, prostě když jsem tady byl s myší, tak mi to zasahovalo do toho levého menu a v podstatě se nedalo pořádně využívat tady to levý menu. Dalo se to jenom takhle. Vlastně tady jsem mohl klikat, jo. Že teď už můžu, teď mi tady nezasahují ty obrázky hned, jo, a můžu tady krásně, krásně si tady můžu využívat to levý menu, rozkliknout si to a tohle. Můžu se tady v tom pohybovat a nemusím, vy jste vlastně museli dřív furt klikat na ty ročníky, jo, teď už nemusíte, už to krásně jde využívat, nic vám tady do toho nezasahuje, což je maličká změna, která ovšem si myslím velmi pomůže všem zákazníkům, který na ten e-shop chodí, ale i nezákazníkům, který na ten e-shop chodí. Jinak ještě, když už jsme na těch stránkách, tak vám tady můžu ukázat zajímavost, co jsem sem hodil. Jo, takže doufám, že tuhle změnu uvítáte. Myslím si, že to je fajn a teď už konečně to je asi tak, jak by to mělo být. Jo, že opravdu to je, ten náhled se zobrazuje jenom, když se najdete na fotku. Jenom tak pro zajímavost, tady vlevo, 2.1. jsem sem hodil vlaječky. Škoda, že mi to nenapadlo, když jsem dával to počítadlo, mohlo to počítat od té doby, mě to napadlo až teď, 2.1. Vlaječky vlastně to jsou návštěvníci, z jakých zemí na ten web chodí, takže to počítá teď od 2. ledna 2023. Takže samozřejmě nejvíc jich tam zatím bylo od nás, České republiky, pak je Slovensko, Kanada, koukám. Ono, když si na to kliknete, tak je to vidět vlastně, tak vás to nasměruje, když si dáme detail na to počítadlo. Takže tady to vidíte, Čechy a Slováky a Kanada, United States, Německa 12, Švédsko, Polsko, pak už jsou tady i nějaký zajímavý země, možná Francie, že jo, Mexiko, Hongkong, Románie, Bělorusko, to je všechno zatím po jednom, no. Libie, nekecej, Kadáfi, ty vole, se na mě přišel podívat, jeden z Libie. Jordánsko, Island, to vůbec nevím, co je ani za stát, popravdě. Čína, Japonsko, Filipíny, to je všechno po jednom, to jsou takový exotický země. Tak, to je jenom tak pro zajímavost. To je tak statistika, hlavně pro mě zajímalo, ze kterých zemí tam ty lidi chodí. Nebo respektive já jsem to mohl vidět, ale zase už jináč, tak takhle je to vidět pro všechny. Tak jo, takže jenom jsem vám chtěl říct tady tu změnu na e-shopu, ono už je to teda několik dní tam, udělal jsem to v noci, v týdnu a myslím si, že vám to zpříjemní, to procházení toho webu, že vám nic nebude zasahovat do toho levýho menu, jako to bylo prostě. Teď už konečně po roce jsem tu úpravu finálně dotáhnul. Tak to je ode mě všechno dneska a jak říkám, pokud se večer nebo v noci budete nudit, možná to bude až v jednu v noci, já nevím, teď jdu nahrávat kartičky na e-shop, za chvíli přijedu na naši na návštěvu, takže vůbec nevím, jak budu stíhat, ale možná, že v noci bude živý vysílání, hraní nějaký retro hry sportovní z počátku 90. let. Tak mějte se fajn a čau čau zatím.